Dobrý večer, vítám vás u pravidelného losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Dnes poprvé z tohoto nového studia a se mnou. Tak doufám, že máte vsazeno, abych vám mohla přinést štěstí. Držím palce a jdeme na to. Některé věci se ale nemění, i ve čtvrtek 9. ledna na losování dohlíží státní dozor a notář. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo, které nám právě vyskočilo, a je to číslo 62, dále 55, 33, 4, číslo 49, 78, 9, co pak bude asi dál, číslo 72, osmička, číslo 13, jsme právě v polovině, 50, 15, doufám, že vám zatím čísla dělají radost, číslo 67, 17, 63, 61, 39, 66, 77 a poslední 65. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Vy jste také tak zvědaví, jaké bude? Asi ještě víc, že? A budeme tady mít číslo 767 116. Vám, kteří boucháte šampaňské, gratuluji a vy ostatní nebuďte smutní a sázejte dál. Desetkaček není tak moc a příště to vyjde třeba právě vám. Tak nezapomeňte, kdo nehraje, nevyhraje. Zítra se na vás těší kolega. Hezký večer.